Ne, u mojí prdel. Nebo je Marvel, protože já to Uncharted dohraju. Mr. Nitrogenium a Kadimek. Děkuju za follow. Máš 3Kčka v Niku, to je podezřelý. Tom píše, že musíme dát top 1 ve Warzone, jinak nás nerespektuje. Do píči. Tak vyhodíme Mášu a dáme top 1 s MC-kovem. To byla možná nejnaivnější věc, co jsem dneska slyšel, ty vole. A jakou jinou naivní věc jsi slyšel? Jako, mám doma 2,5letý dítě, to jich říká docela dost. Většině teda nerozumím ještě, ale... A Bakale, děkuju. Taktéž za onen follow. Když tak přemýšlím, tak ten náš malý trošku zní jak Máša tu poslední hodinku. Cože? Hodinku. Co jsi řekl? Jak to pědná? Jako taky to je takový, že si jako musíš domýšlet slova, ty vole. Odpálený Pepe a Pleb 541, taky děkuji za ty followy, my dudes. Merlene, taky díky moc. A nebojí to, ty skončil nejlíp, ty vole, vy se neskladí. Let's fucking go. TV station, no. Časy, kdy Vojta děkoval za followy. To bylo asi tak první stream, doslova jediný stream jsem děkoval za followy. Nějak si nepamatuju, že bych to někdy dělal. To tady jako cítím nějaký falešný bait na nostalgii, který teďko jako odhalí. Kdo tady předstírá, že už se dívá 3,5 roku. A kdo se opravdu dívá 3,5 roku a ví, že jsem nikdy za followy neděkoval. Protože by to bylo upřímně docela otravný, no. Já vím, že jsi mě hytil ty vole v roce 2016 už. No, to je ono, to asi jsou. Uloka, ty vole. To byl Viktor! Já odjebal v helikoptéře právě Viktora. To je čurák. Počkej, nebyl on i součástí bandy, ty vole, na té věži a potom v tom traku? To je... Jo, on skočil, ty vole, teďko s tou helikoptérou po mně, mě chtěl rozmrdat v té červený košilce, co máš ty, v té tepláky jsou právě na Igora. Naštěstí jsem ho sestřelil. Píčus. Ano, to je, co jsi říkal? Bingo a Kardexy, taky děkuji za follow, kluci. Jestli bys chtěl tučné dono. Co to je za otázku? Na to se... Jako, co ti na to mám říct, jo? A co znamená tučné dono? No, to je ano, to je otázka, co znamená tučné dono? To je, nad tím se musíme zamyslet. Čedaj, pojďme si to rozebrat, ty jo. Dneska jsem se ptal Czech Clouda. Čau, hele, když má český streamer pod kanálem reklamu na Fortunu, což je sice státem jako legalizovaný hazard a odvádí se z toho daně, je to morální, když streamuje i pro mladistvé a ve finále vždycky kasino vyhrává a Czech Cloud na to. No, Vojto, pojďme si definovat, co je nemorální. Říkám, kurva fix, je to jednoduchá odpověď, ano nebo ne? Je to v pohodě, mě 14 let. Ježiši Tome, ty vole, zase budeš hrát tohle i Western Bait. Víš, že diváci už vidí, že není 14. Pokáne a Fritule, taky děkuju. Kolik má tohle budova pater, mám pocit, dobrý. Vojto, tak když se řekne tušné dono, tak řekni, kolik máš kilogramů, ne? A je to hotový. To jsem nepochopil. Jako, že jsi tučný. A tak. OK. Czech Cloud je výsos český scény, ne asi. Dneska se zaměříme na kasína. Ale co je to vlastně kasíno? Pojďme si to definovat. Czech Cloud je jediný originální zálesák na český scéně. Sebral jste všechny. Já jsem žalud, jsem v lese.
Sálesák, ty vole. A tak to nestreamoval, že jo? Takže se to nepočítá. Kámo, jako co mám dělat, ty vole, Tom přijde a zeptá se mě, chceš tučný dono, ty vole, se mě zeptá cápek, co mi v jeden měsíc poslal 200 tisíc, tak jako já nevím, co na to mám odpovědět. No, tady je takový trošku problém, že jakože je tady Tom Lincoln, ale je tady i Last Game Blitz, no. A no právě, tak toho nesmíš naštvat, že jo. Protože chce být tady ten měsíc zase top, jako byl předchozí rok a půl. No, jo. Máš říct ne? Chat, co mám říct? Mám říct ne? Abych měl říct ne asi co. Já řeknu, pošli to malému content creatorovi, který mu to změní život. Tak díky, kámo. Druhý den MC Kof na Instagramu. Yes! Změnil se mi život, ty vole. Byl jsem opuštěn z těchto okovů. Jdu se do o 3 metry většího bytu. Máme na ten loadout? Máme na loadout, no. Jenom shop je tady. Takže jdeme k němu, sraz u shopu. Hele, Vojtě, Vojto. Pan Last Game byl, říkal, že ani nepotřebuju pozvánku na Magmog Party, takže... Nepotřebuješ, já už jsem ti tam, já už jsem říkal Michalovi, že tam musíš být. Ale jediný, kdo potřebuje, tak je Borkur. Když tam nechceš být, tak nemusíš, tak tady Borkurovi tím pádem tu pozvánku. Ne, to já jsem neříkal, jenom... Máme strach, že tě bude osahávat opat, to chápu. Vo opatovi no jsme dávali vote, jestli tam má být nebo ne, a dívali jsme, a pak jsem se to snažil jako dát k dalším streamerům, abych zjistil, která komunita nesnáší opata a která naopak. U mě to vyšlo, že 60% ho tam chce a 40% ho tam nechce. U Checklouda ho tam chce asi 54% a zbytek ne. Mě by zajímalo, kdyby tohle sdílel MC Kof, normálně. To by bylo opat na party s tímto kacířským návrhem. Teď se vem, že tvoje komunita prostě je ráda za každý dotek jakýhokoliv člověka. Wow, co to kurva? Ale máte 16 tisíc, pojďte mi koupit Self Revive ještě prosím. A ještě bych koupil druhý loadout, teď máme Ghosty. Já tě koupím. A ty máš nějaký donaty, ty vole. Jo, to mé, jo. Tancuj, vole. Jo. Já se tady to ohledně opata, ty vole, včera jsem o tom mluvil zrovna. Já jsem říkal, že bych si s ním zašel nějakou akci, kde byla ideální moje žena. Teda počkej. No dokončí prosím myšlenku MCKové. No, že bych s ním zašel na nějakou párty, kde by ideálně byla i moje žena a v momentě, kdyby na ní sáhnul, tak bych toho využil jako konečně, že bych měl důvod ho pobodat. Wow! Ale Vojto, plánování pobodání dalšího content creatora. Getáčko, ne MCKové. No, já jsem to nedořekl, že jo. Okay, jsem polknul slovo. Vždycky tady v GTAčku a jsi safe. Ale víš, že u soudu ti neprojde to, že si ho pobodal, jenom že se dotknul tvojí ženy. To je sice polehčující okolnost, možná, ale furt to asi nebude na pobodání. To není asi jako sebeobrana hleda, že by na ní běžel s rozbitou láhví od alkoholu. Tak zařbu, vole, řítí se na nás, ne? To pakka. Vůbec nedáváš pozor posledních tohle 20 let. No, ale opat není srnka, ani se tak neidentifikuje nebo něco. Jsi si jistý? No teďko, jako je pravda, že jeden týden fakt trávil hodně času v lese a očividně se mu tam líbilo, ale tak les nemají rádi, jenom jsou srnky, že? No, na co se ptal Tome? Sorry, že jsem tě to. Jsem chtěl, aby MC Kof dořek. Co pak si říkal Tome? Já jsem se ptal, kolik by si chtěl, aby byl top donate, teko. Co to je za otázku, ty vole? Jak, ty mě tady normálně stavíš do pozice, kdy všichni vědějí, že top donate je 100 000 a ty se mě zeptáš, kolik bych chtěl top donate. No ne, ale ne, my ne, jsme ne, tady... Ne, to odpovíd, ne, to, Vojto, já to odmítám, Vojto. Ne, odmítám to na tohle odpovídat. Vojto, my jsme tady s panem Last Game Blitz. Já vím, jedno s kým tam slyšel. To? Ne. Last Game Blitz. Já se z nich poseru normálně, to je dneska den. Člověk mu pošlou 200 000, prostě. Já na tohle nebudu odpovídat, já si nevím. To půjdu pobodat sám sebe. Ale ty jen si kone. Tohle je moc. No, máš asi doma pájí mikrofony, ty vole. No asi máš asi pájí mikrofony. Viktor hraje na Xboxu, což je chudácká možnost sama o sobě.
To je jako horší, jo, když pájíš mikrofon, než hrát na Xboxu. Jako my nevíme o tom, že když si máš a doma pájí mikrofon, že si doma umí upájet i docela solidní explozivitu, ty vole. No, no. Jako, ale to už bych se vyhodil do vzduchu, když si to tak vezmeš. Jak to jsem prostě ještě nikoho nepotkali? Hej, já nevím ani. Jsme v downtownu. Ale dával jsem UAV, vidíte je teďko. Tady máte odpověď. Jo, jo. Hej, nahoře, nad náma. Dropuje. Týpek. Dva. Nírom, hey, so, loadout tu, loadout tu. Vidím jednou, ale mám ho zazdý, že ho netrefil. Já počkej, já byste to úplně jeden down. Ukradali. Team vibe. Pěkně. Nice. Fucking hrdina. Mě to líbí, když jsem ožral, co to je. Jak si prostě šel tyhle odplivnout těch 7 litrů, ty vole, ty to krájí jak král. Hrdlo, děkuji za follow. Já nejsem polkstný, ty vole. Tady je recon, ten bych vzal. Že máme zónu. Okay. Tome, hele, já ti na tuhle otázku jako fakt nebudu odpovědět, já si nebudu sám tady říkat, ty vole, kolik mi máte poslat, to se úplně zbláznil, ty vole. Víš, jak budu vypadat, jak úplný strýček, skrblík, hele. Jsou to vaše donaty, jsou dobrovolný, já vám nebudu nic říkat, naznačovat, cokoliv. Dneska už jste tady naposílali toho absolutní tunu. Hele, ty vole, normálně pan Blitz má zmizel. Já fakt nevím, kam šel, ale pryč. Pan Borkur a pan Blitz normálně šli a už tady se třeba tak 15 minut, tak 15 minut už tady nejsou, no. Takže tak to už jdou ke mně, no. You're gonna die. To je Scavenger. Ty jsi promeškal. Já si oni, cože, no, oni z Dexe, tak to je jenom. Sorry, ještě to, Vojto. No. Kdyby to byl nějaký problém, že jsme tady, nebo tak tam mě prostě má zabanou a tak, jo. Tak jo, já tě zabanuju, Tome, neboj. Já řeknu, hele, Tome, díky za čtvrt míče, ale sorry, musíš jít. Neboj. My nemáme ambice, že bychom vyhráli, takže v klidu. My tady nehrajeme tyhle turnaje. Hele, vpravo se tady jsou střílí. Na oranžový, za náma, jsou tady teďko. Okay. Pojďte chlapci, nevědí o nás, střílí se mezi sebou. Jenom počkáme, že bandy tam. Já jsem se ztratil. Boj to, hele. Vpravo. Jako možná popnout UAVčko, jestli bylo potřeba. Jo, je za mnou Mášo. Down. Ještě jeden vpravo. No to si dáš prdel. Barákou? Jo, na oranžový značce, teďko bude stát. Kurva, tady jdem říct. Přelet toho frajera, vole. Sorry, kluci. V pohodě. Dobře jsi to vystřílel. Máš na nás oba, já mám gulag. Já taky. Okay. Vojtěch zase bejtí do noha tím, že neřekne kolik přesně, aby poslali co nejvíc. Ty jsi takový kukot. Hele, chtěl jsem říct, že jsi promeškal naprosto jedinečnou šanci, no, kdy jsme mohli vědět. Levo je, mid. Je vpravo, ti běží vpravo, už ho tam máš. Mohl si zdát malíček do koutku pusy a říct I need $1 billion. I need a small loan. Nebo potřeba malou půjčku. Já to zase nemůžu dostat. By se vypnul, je MC-kové. Co? Mamo. Že se vypnul. Jo. Tak mě asi koupit. Já zkoušel zvedat bednu. Prdele. Co tam furt. Ale Vojto, no má je pan Blitz, na to je fakt ze střech. Tolik ze střech. Věcí, který by si normálně má je nedokázal představit, takže... Co? Co, kdo se tam tak směje, bro, ty fele? To nevím, to bude nějaká další strana ještě. Tady nic neudělám, to je prdele. Kurva, že jsem se s panem streamerem započít takovou debatu. Jdu se krapet nahoru, nebo jsme přijde zábavný zdarec dřinou. Pardon. Jsme až po koule v CODčku a hovorech o penězích. Jo, oni jsou na tom, já už to vidím, oni jsou na tom stadionu. Jo, ale Helena. Potom máš rád World of Tanks? Nemám, hele, sorry. Nevadí mi, ale nehraju ho. Ani já ne, ale pan Blitz jo. Já vím, že jo, to jsem poznal podle toho jména. Ty vole, vem je zezadu, má jim dej Ečko. Ne, ukradním tu helikopteru a zabije všechny tři. Jo, přistám na nich. Pojď, to dáš.
Ona je rozsekaná úplně, ty vole. Aaaa, ty vole, tohle kdyby vyšlo. To by bylo naprosto luxusní. Ona byla úplně rozjebaná, no, jim stačilo do ní chvilku střílet, ty vole. Škoda, tohle mohl být dobrý shitpost. Jo, no. Blitz je CEO World of Tanks, no. Vždycky, když si kupujete nové ty tanky, hell, tak on z toho má profit. Hele, Vojto, Ano. Jelikož je tady pan Blitz, tak si upřímně... Mám z toho pocit, že se rozcházíte. Asi jo, no. Hele, já jsem vypnul kotko, abych ho resetnul, a doma mi to nainstalovalo update, je novej. Co? Kolik má asi 600 mega. Ok. Počkej, mega? Jako mega, no, jako ne, giga, mega, to máš za chvilku. No právě, no. 600 giga, prostě. Nedivil bych se. Tak já to taky vypínám, tak mi dejte chvilku. No z toho je 280. No, Tome, co se snažíš říct, tyjo, je ti nějak špatně rozumět? Hele, já fakt ani nevím, ty vole. Aha, ok, tak v tom případě byste stopro neměli nic posílat, vzhledem k tomu, že... Asi už máte dost horší. Hlavně abyste to bylo militovali, ani jeden z vás tří. Hele, jsme tady s panem Becem a ten to zatím nelituje a tím případem to... Já mluvím ale o zítřejším ránu, to mě je jasný, že teď to nebudete litovat. Ale úplně v pohodě, to znamená, že... Hele, jsme tady, koukáme na tebe, je to ultra fan a... A pan Blitz jako šeruje fakt nějaký super storky, no, takže... Jo, to on umí, to si to poslouchej, od něj se toho spoustu přiučíš. No, pár storek je jakože o tobě, ale no, to se nemá... Tak jsem si plif na ruku, ty vole. Takhle jsem jel za Vojtou, potom co jsem mu poslal to top do Noroku. Aby vysel jsem trdel. No. Hele, ne Vojto, hele. Je to v pohodě. Hele, pan Blitz tady nomáhen není. Tak je tam nebo není? Je tady, ale šel někam jinam něco udělat. Nevím, no, co šel udělat, ale šel hitmeny. Někam jinam. A my jsme tady a koukáme na tebe, koukáme na Warzony a čekáme jakože top 0-1 možná. Jo, takže za Vinba je top Dono, jo? Tak já si jdu snažit. Tak mě asi nevíš, Vojto. Ale no, pokud dáš fakt top Dono, Vojto, tak Tomášu. Ty píčo. Tak mě nevíš, Vojto, aby si dostal peníze. Top 0. Top 0? To jsem půl života a ty vole, god damn. To já jsem celý život, vole. Taky tvůj celý život je půlka mýho života, takže to jako... No, to je pravda, no. Danny, díky za 4 měsíce, smiley face, děkuju šéfe. Ale ne, kdyby vám to nákazil, tak klidně řekněte a klidně půjdu spát. Teď jsi tam vykrojil nějaký tým, že o tom... Hele, máš odkoubec si. Já z Karavachského kraje, už jsem to říkal minule, to ne. No, mi to nějak uniklo. Uniklo nebo vypadlo? Tome, já to nechci tady říkat na streamu. Tak já ti vám píšu na Discord. True and... Yeah, that's pretty true. That's true and... Yeah, that's true. That's true. That's true. That's pretty true. That's pretty true. True and... Ukáž? Hele, Vojto, prosím, zabanuj mě, jestli ti to bude vadit. Tome, už to říkáš tisíckrát, tě nezabanuju, v pohodě. Hele, najdi Blitze, ale já tě nebudu banovat. Ale hlavně, tak prosím jo, tě, tak, hlavně nedělej nějakou píčovinu. Teď hlavně... hned jdu najít Blitze, jdu nahoru a tak moment jo, ozvu se hned. Hodnej. To máš to když na Instagramu, odkud jsem. Pepík píše, já a chábři right now. Počkej, to má jedno zhlednutí, já nevím, jestli se na to chci dělat, nechci, aby tam propliklo zase péro, že jo, známe resta. Že bych dokonce směl ten geniální nápad, že se na to podíváš na druhý monitor. Koho by to napadlo? Wow. Vy se díváte přes celý barák na Caramel Dancing. A
Tak vy máte do odsloží. Tak vy máte dost. Vy jste na tom hůř jak Tom s Blitzem, tyjo, jak na to koukám. Vy jste tam pozdě, tam normálně posloucháte anime songy. No a dokud co nekoukáš s kámošema na hentai, tak je to v pohodě. Ty krávo, okej. Okay. Já si myslím, že spíš jako je smutnější si dělat na hentai sám, než s přáteli. S přáteli je všechno hned v pohodě. Když koukáš s přátelema na hentai, tak jenom se to objeví ten freeze frame, ty vlas. So, this was the lowest point of my life. Ne, to je, když chtějíš do pentagramu s kámošem. Ježiši moria. Teď si jdu možná odplivnout já, ty vole. Hele Vojto, tady mám pana Blitze. Super. Tak co ti máme říct teda? No, ty po mně neustále něco chceš, já si hraju Warzonky. No, co potřebuješ? Já, řekni Blitzovi, ať tě hlídá, ať nejdeš na PayPal hlavně, jo? Kupi si měsil, čus čus. Čau Vojto, prosím tě, já teď nemám vůbec čas, já mám plnou pusu Borkura a já jako opravdu nespíjám, sorry vole. Dobrý, tak já jsem měl plnout. Já jsem z práce vole. Hail to the king. Tak jako je to asi jasný. Tak takhle se baví milionáři, ty vole, u vína. Oni najdou dalšího milionáře a... Ukaž mi to bankovní konto. Ježiši Maria, to mě tak zrušuje. Kolik jsi měl obrat minulý rok? Ježiši, ty píčo, to je ještě o 5% víc než já. Jo, ale ty jsi zase lepší v těch akcích. Oh můj bože. Pro ty faráři si místo nuc posílej výpisy z účtu. To dělám s Melicharem. Tak, Boneyard nás ještě nikdy nesklamal. Let's go. Hele, Vojto, prosím. Jo, tak tady pan Blitz. Hele, Vojto, to je prdel, já jsem dostal 1 000 000 korun za to, že jsem ho vyhlul Borkurovi. Fakt? Já jsem dal 1 000 000 korun Borkurovi za to, že ho vyhlul mě, vole, takže to asi je. Tak to je dobrý. A zdanili jste to, doufám? Samozřejmě jsme to zdanili, no. Tak to je v pořádku. Stále svůj litr, vole, buď úplně v klidu. Hele, jde se zase na taková práce. To se v ten moment jako nepovažují lidi už za rodinu, že to nemusí danit? Asi jo, no. Jsou tam dva, jak se střílí MC Kov a budu... Nemám jeden dál, ale to, sorry, ten, máš označený od Rio, je na křídle. Ale Vojto, hele, ani nemusíš hrát. Krklej. Je to prostě... Mám zádech jednoho. Down. To jsou dva týmy. Prdele. Ježišmar, já nemám náboj do ničeho, já musím jít umlátit, ty vole. Ten čurák, kde vzal C4 takhle brzo. Pravo, mám ho, team vibe. Já jsem byl bez nábojů do prdele, ty vole. Kolik jich tady ještě je? Tady je, tady u mě. Jo, počkej. Tady je všechno bez nábojů do prdele. Nemá armor jeden, a ještě zleva střílí strašně jeden. Do píči. Prdele. Já vidím ho. Vidím, jsou dva, na křídle nahoře. A jeden je vpravo. Mám downnutýho. A už já nemám nic, už ty vole, vystřelil jsem úplně všechno. Píča, jsme to tam... Danit veřejně prospěšné práce Dance Game. Tak takhle se teď říká sexuálním službám. Hmm. No, to se takhle mu chtějí říkat piráti, no. Je čas legalizovat a zdanit prostituci. A marihuanu k tomu, kurva, to bych byl pro. O tom bych něco věděl, ty vole. Ty vole, to bych si pohuloval hezky po streamku, yeah. Ty čupko vyjebáš. Já to mrdám, vole. To je špatný. Ty pěsti jsou fakt píčovina s tím granátem. To je jenom o tom, kdo prostě dá první ránu, pak už to nejde nějak ovlivnit. Čes Vojto, heleď. No. Co pak pan je doma? Pan Blitz. O tebe přestal mít zájem, takže se odmlčujeme ty koň. To je dobře. Dnesky se bavte mezi sebou. Je tam něco, máš dole? Nic, já jsem vzal jenom fala, ale vypadá to tady jako nevylučený. Prostituce je nelegální, pogo. Počkej moment, a ty jako... Je to legální, když piráti to povolujou už.
Legalizace prostituce byl velice chytrý tak totiž. Nejasi. Nejstarší řemeslo. Konečně můžu jíst šlapat. Ty vole, ok. Úplně jsem si nemyslel, že to budeš využívat zrovna z téhle strany, ty vole. Ne, tak nějak se musíš vydělat na čínský polívky. Na M13 okay, se mám reporter, to je debil. Okay. Mášo, ty hraješ jak úplně, ty netrefíš dveře, kámo, ty fakt nemůžeš běhnout do dveří. To je kretén. On netrefí dveře, on běží přímo do dveří a narve to nejdřív doleva, pak doprava. Já jsem aspoň vyhrál gulag. No to ono. Čili to je čistý alkoholický štěstí. Hm. Tak ty, že ty ho nevyhráváš. Pro... Ty je debil, kámo, on... OK, Mášo, ty jdeš. A dost. Když doslova i opice provozují prostituci, tak kde je problém? Kámo, opice si taky serou do rukou a hážou to po dalších opicích. To neznamená, že lidi by se v tom nutně měli inspirovat. Jo, Vláďo, ty jsi vybral Ameriku, moment, ty vole. Spaceman, jak tam jenom poslal ten svůj emote. Poslal tam Kanye Westa, no. A budu si ho prezentovat. No. Tohle to znamená, Vláďo, sundej boty, bude Amerika. Jak ve starý roli. Ne, starou roli, prosím, ne, ty vole, to je blízko ode mě. OK, přibližujeme se. Za chvilku vytriangulujem, ty vole, Mášu. A někdo mu tam dovalí antietanol. Už vypočítáme souřadnice. Na jedný obraz se Albion na druhý stream a vedle na stole large barbecue chicken pizza. Líbí se mi, jak se z té Americe ty vole aklimatizoval, Viku. Kde je Ládík, MC-kova? Ty vole, já nevím, jestli Ládík není mrtvej. Vojta ani neví, o čem mluvíme. Ne, já se jenom směju, jakým tónem řekl, ty vole, já ani nevím, jestli není mrtvej, jak úplně vysmátej. Jako, jakýho Ládíka myslíš? Ty vole, víš kde o to ferocity? Ne. Neboli takzvaný peropaty. Jen si to je pravá odložím. Karlovarská krev, ale z Kanady, jo? Aha, okej. Okay. Ty zažíš to... Ameriku, ty zmrvé sundej boty, zažíš Ameriku. Když si dávno existovala stránka bizarní hipopeři. Já. Zbírali bizarní věci, prostě zjevil se najednou týpek, ty vole, nějaký Kanaďan o to ferocity z Karlových Varů. Ten ještě žije, ale... No o to ten je velice aktivní, ale pak právě měl kámoše. Ne, ale ten taky žije, Ládík. Jo. No jasný. Ten byl nejlepší, jak se představil, že jo. Pamatuješ si mě, to jsem já, Ládík, teda, Maďar mi říká, jo. No okej. Okay. Pepík hodil stovečku, tohle si tu odložím, on zase uploadl, tyhle je nějaký další dance na karamel, tam se určitě. Ukaž, co tam máš hezkýho, Pepo. Douboj odbojení u bizarních bopeře. Ale douboj oboj, tyhle tam se akorát teenage, ty vole, rebelové sdílej, okay. Šnipou Ečka. Kámo, ty jsi mi prostě poslal 9-sekundový video, jak tvůj kámoš jde k troubě a hledá tam... To, co nechci říct, protože nechci dostat ban. No dobře, no, velice funny. What the hell? Vožralý hovada zasraný. V patek může chlastat. Zakázal bych alkohol. Přesně. Čekal, říkal, že bys zakázal na Twitchi požívání alkoholu během streamu. Myslíš, že bys přešel 20% streamu, ty vole, teda přejmu. Já bych nepřežil hlavně, já bych ne, no, že bych nepřežil tady. Finančně, já bych nepřežil bez toho alkoholu, no. Takový hluboký přiznání, ty vole. Jakoby, kdyby Twitch zajímal bulvár, ty vole, jindy, než když tady lítají obrovský peníze, tak už ty vole, tady máme Pavla Novotnýho. No. Stejně, ty vole, stejně by si všichni šli vypít tu plzničku off kameru a pak by dělali akorát, že ty vole... To nebyla plznička, to byla váza, nebo něco jako summit s Simbongem. To byla váza. Stejně jako Amourant prostě si jde ty vole to tam sjet na kameru a pak má další 3 hodiny Just Dance, jo. Okay, taky jsem down. Tak tady to ti jebe. Ke... MC-kové, ty vole, ty tady máš legendu v chatu. Co? Vesr mi píše, kámo, asi už to bude neuvěřitelný, ale bizarní hiphopery jsem zakládal já s Filipem Málkem, aka Cyrilem Komfasovým a ještě k tomu mám někde přístup.
Ty máš mají čtyři. Počkej, Vestře, ty seš krajčo? Kámo, já jsem na bizarních adminoval, že jo, chvilku. Společně s tím, s Kadlecem. Ty vole, tady takový shledání po letech. No jo, teď právě ten účet, ty vole, Krajčo Libecide, což byl právě jeden z těch adminů, tak zase asi po dvou letech napsal nějaký hrozný hovno na Facebook. Ne. Tak si říkám, jestli jako bizarní zase vstanou z mrtvých. Ten dostal ránu. Krajčo, ne, oni nemyslejí Krajča toho, který prdí na TikToku do hrnce. To je zase Richard Krajčo, to je jiný příklad. Kámo, prostě přijde mi cápek do chatu a povídá, chceš vidět Richarda, jak na TikToku prdí ty vole do hrnce, já říkám. Není šance, že frontman jedný z nejznámějších typíčo kapel v České republice prostě na TikToku dělá content, že prdí do hrnce. Rozkliknu to a tam je Richard Krajčo, jak prostě se vysere do hrnce, nebo prostě prdne si do hrnce a pak to pustí na kameru. Víš, jak mu prostě zavolal babi, že jo? Richard, chcem se zasmať. A Richard šel, ty vole. Ale jako na to, že vy jste dva chcítli jako hned první, tak cože? Vesr píše Krajčo ne, ten to pak zabil, Weaver to tam teď nějak táhne, ale sračkama. Tyve, já tady překládám věci, vole, o kterých vůbec nic nevím. Já tě právě nevím, že ožili, ty vole. Já jsem nedávno mazal stránka proti bizarním hipoperům, kterou jsme jednou, ty vole, zakráli právě s Weaverem jako nějaký troll. Vyjedeme výtahem nahoru, je tam cápek. Tam je cápek, no, právě přemýšlím, kudy se tam dostat. Tady u mě, pojď na žlou oranžový. To je vítavá šachta, prosím vám Mášu jako prvního. Kanárek, ty vole. Ale žádná C4, jde. To docela čuvím, že Besser, ty vole, do součástí tady krajče, jak prdí do hrnce na alert. Hele, já chci, aby mi ještě někdy přišly nějaký peníze, jo, v historii tady z toho streamu. Tam jsem. Jo, okej, okay, kryju to. Běhlo mě. Byl teď. Hodil jsem tam termite. Jdu nahoru. Já tady budu kempit. Já jsem si hrozně myslel, jak jsem tam pomůžu, když vyběhnu po druhé straně po schodech, ty vole. Tady těma dveřma, když vylezeš, tak je hned vpravo, tam šupil ten Nalevo. Nebyl napravo, byl nalevo, je vevnitř u mě. Jo, tak se už přemístil, no. Jo, je tu. Mám ho. Ještě jeden. Contract completed. No, ještě jeden určitě, no. Jde, ty jo. 11 000, to máme na MC-kova, když nedá gulák, takže pohodička a zrovna můžeme koupit loadoutíček. Helikoptéra letí na nás. Jak to zvyk toho, ty vole? No, taky. To je to hromada prachu, je. Zadal jsem dýkou. Spál jsem si pusu horkým barbecue, tohle je nejvíc ty vole July 4th věc, kterou můžeš napsat. A ještě k tomu opožděná jak píča. Protože to byla taková party na July 4th, že jí má do dnečka. Spál jsem si hubu na horkým barbecue, když jsem olizoval svůj Glock. Glock jako americká zbraň? Ty vole, 1911. Je na skodech, máš už je na skodech další. Ty pičo, au. Jsme neměli zůstat tady. Mára ti tam skáče. Ten mě odstranil jak malýho kluka, ty vole. Ne, myslím, že jsi toho vědom, právě díky bizarním hipoperům vznikla ta hláška, tak hele ty debilky. Jasně no, to napsal DJ Vid, že jo? Ty vole, to je normálně. Mám takový pocit, nebylo to dokonce ve stre, vole, na ten remix toho Matrixova rozhovoru s ním? Jako flambovaný ty vole banán a co máš v kapsách, ty vole rohlík s Nutellou? Líbí se mi, že MC-kov má knowledge, Victor, já jsem ho právě oceněn Viktorem. Viktor tady aby se naučil prostě historii bílého rapu. Hele Zefe, měj se, čus, vidíme se večer, ahoj. Chyť páva. Bílého rapu, to je chyť páva. Jak heká, ty vole. Za prdel pozná středověk. Používáš nějaký mini bezdrátový sluchátka nebo hraješ s reprákama, případně kterýma?
Jak děláš, že mikrofon nezachytává zvuk z nich a slyšíš s nima dobře například? Kroky tady v COD, díky. Enty, díky za 50. Nemám sluchátka, protože jsem hluchý na jedno ucho od dětství a hraje se mi blbě se sluchátkama, mám radši repráky. A takže tak, kroky, jak slyším v kotku, hele, většinou neslyším, leda, že bych se fakt soustředil, to je první věc. A druhá, že to nechytá mic. Za prvý je směrovej, takže to nastavíš na směr od repráku a směrem k tobě. A za druhý, to máš jako, že můj mic je hlasitější, takže cokoliv, co se děje ve hře, nebo já mluvím, tak to přeřve to, co je z těch repráků. Já bych jenom řekl, že ty otázky z těch donatů slyšíme i my, takže ne, Vojta nepoužívá sluchátka. No, přesně tak. To si asi koupí jedno sluchátko, ne? Jedno sluchátko tady takhle, si ho dám jak businessman. Co si tady jsou do postele, nějaký omáčky, polívky, flamovaný banán, yes. Jsem hrozně rád, že to lidi znají tady tohle. Máme doma psa, jmenuje se Tafrop. Blondýny nebo brunety, spíš snowboard. To je tak strašně skvělý, jo. Já se vsadím, že ty vole Tom už někde odpadnul v příkopě. Spolu s tím, s Blitzem. Příkop je příjemný. Z tebe mluví zkušenost, Mášo. Jsou tady dva loadouty. Jeden mám. Máš tady, když se je... Pane Fischer, mohu poprosit o explain situace. Ale když jsem odcházel, tak si byl půlce unčáči na tom zvolenu láka UEM byli ve vinárně, nechápu. Jak se z vinárny stalo kino s watching party milionářů a kdo ví, kde se tam vzal Blitz a ty? Tu hraješ rychlé varzónky. Hrdina, Mášo. Nese někdo vykouřit za 2500. Mášo, pomoc nám, si naše jediná naděje. Viktore, díky za 50. Hele, alkohol se stal, takže ano, z vinařské party, teďko nevím, kde jsou, teď někde pobíhají určitě po Praze, nebo jezdí v limuzíně. A Blitz povídá, tak hoši, teď vám ukážu jeden podnik, ty vole. Ukážu vám, mají tam píšťalku Wendy. A já doporučuji pro Toma lízovou Lucku. A co si dáš ty s Borkurem? Já si dám Borkura, ne s ním. Reaguji tam, když se. Hej, já bych neměl mě říct. Ty bys hlavně neměl být už naživu, ty už musíš spát dávno. Cestou za spodě přijde pod kámošova baráku, není žádný problém. Ty píčo, jak tam poslal tou káru. To dáš? Ty vole! Pojď. Jumpoval, tady to neproběhneš. No, ale. Tady se schovej a dělej, že nejseš. Já vím, že nejsem. Ale já to dělám jenom před holkama. Byl trochu smutný. Pardon, že se směju, ty vole. Hej, a odkrať. Jako klub ještě zabije z toho baráku. Bez druhý strany, ne? Pojď, ne? Ukaž, že jsem... Klub někoho! Já ho fuck jebnu. Hej, mám 2000. Ale teď jsi dělal ten supply run, ne? Byl jsem na střední škole, ty vole. Když jsi běžel k tomu, když jsi k tomu jel kvůli tomu supply runu. Jo vole, ale tam byl týpěk s RPGčkem a ono se to asi, no vidíš. Ono to nejde? To se neaktivovalo. Aha. Ne. Hm. Ne, teď tam to máš jenom chvilku u toho supply runu, ono se to už vypnulo. To je dobrá jako sračka. Jako byl tam týpěk s RPGčkem a to, jako nebudu skákat. Prost, já ho jdu ulovit. To mi připomíná vtip, no. Tom, Borkura, Blitz přijdou do baru. Tady nic nebude. Tady bude ten cápek hlavně. No. Maybe if you see parallel, ty vole.
A já jdu pro ten loadout, jako já nemůžu nic. On přijel sem, ty vole, z toho směru loadoutu, půl kiláku. Nechal si rozmrdat auto, nekoupil ten kontrakt a teď se vrací zpátky toho půl kiláku pěšky bez auta, bez kontraktu, aby si vzal ten loadout. No mě zní. Ale vy to koukni se na damage přátelé, týmu, jo. Přátelé, kamarádi, nyní vidíme opilce v jeho přirozeném prostředí. Takhle ty, no, takhle to vypadá, když jsi ožral a jedeš z party směrem domů. To je vždycky ještě jeden vedlejšáček. Ty vole, tak jako doprovodím kámoše, no jasně. Ale to je talk, ale přitom mám největší demi z týmu. Tak já no, to jako tak nechápu. Se soustřeď, ty vole. Právě proto tě trash talkujeme, aby jsme si nepřipadli méně cený, že jo? No, ano, je tomu tak. Stejně jde za příkopu a přečkám ráno, ty vole. Zakousni se do stromu, dělej, že jsi větev. Udělej to jak v Minecraftu, vole, vykopej si dvakrát metr díru. Prostě počkej do poslední zóny. Co by, ty vole, dirt block, ne? Nějak, kdo je ten vtipný kluk? To je Máša. Píča. Já jsem jenom vožil, ale nevtipný. True and... Na vtupy yeah, jde true, true, ale... That's true and... Yeah, that's true. That's true. That's true. That's pretty true. That's pretty true. I mean... That's true. Yeah, that's true. That's true. That's fucking true. That's how it is, dude. Drž mě palce, kamo, prosím, zvolám ty další rekord ve streamování bez spánku, teď to bude. Já asi nepřežiju. Světový město pro mě znamená, děkuji, pěkný a poklidný stream. Jakoby říct, že prostě střelíš do hlavy a nebude to problém, ale jakoby... Kinda. Big Mike, díky za 200 korun, drž mě palce, kamo, budu lámat další rekord ve streamování bez spánku, teď už to bude světový rekord. Ty ve, kolik si dal? Počkej, světový rekord je 160 hodin, ty vole. Jako jeden člověk bez spánku? Prejo. To jak dal do píči, to nejde, ne? Hele, nevím, ale viděl jsem z toho nějaký jako prostřehy a tak prostě... Stříhat, ne? Nebo měl nějaký... Na spánek měl? Já si nejsem jistý, jestli jako, jako uznaný někým, ale... Tak, jako tak... Bylo to, že to dohledal, když jsem právě dohledával nejdelší streamy, že jo? Musíš mít mikrospánek, ne, ty vole. Jo, on právě jako tři čtvrtě toho streamu prostě hrál při tom, když měl hlavu položenou na rameni a jenom tak jako odpadal a snažil se otvírat oči. Warzone je píčovina. Ti dej po nějaký dvou dnech šestihodinový ban? Si právě nemyslím. Jako tomu Opatovi taky nedali, že jo, jak streamoval 55 hodin, z nich 15 sledoval Bejra a 5 krtečka. Jak má přesně vypočtený, kolik hodin sledoval content. To má ještě jiný rozdělený, takže... Tam je to spíš o tom, že mě to prostě sralo, ty vole, že tady flexí, že má nejdelší český stream. A přitom ty vole prostě přitom čumí na nějaký hovna, že jo, ten týpek, co drží ten oficiální rekord. Tak aspoň jako celou dobu něco hrál, že jo. Jasný, chápu. Takže, dané, tady je MC-ková komise. Bylo to 50 hodin, ale musím ti odečíst 2 hodiny za výměnu manželek. Pak tady máme jednu epizodu H2O, no tak to je 30 minut zase mínus pro tebe. Pak to tady, věřte, nevěřte, vážně, na to se ještě někdo kouká, tak to máme další 2 hodiny. Aha. Plus minusový body za nevkus. Minusový body za nevkus a špatný výběr seriálu, kdybys tam aspoň pustil nějaký underground. Spaní potají ve vaně. Proč spíš ve vaně, prostě běž spát do postele. Spaní ve vaně je příjemný. Roháč dal 53 hodin, no. Opat dal 55 a Mikey dal teďko, jak tady píše, napsal do chatu, kolik dal? Kolik si dal Mikey? Teďko ten novej rekord. Kdyby tam pustil kouř. Antony, děkuju za follow. Já jsem jako původně měl v plánu, ty vole, potom co jsem jednou, ty vole, 33 hodin streamoval Farming Simulator. Ty farmaři tvrdějiš než lidi, co opravdu farmaři. To už není simulátor, ty už děláš jako víc než oni, takže už to není ani jako autentický. Tak jsem pak právě přemýšlel, že bych jakoby zkusil průbnout ten rekord, co byl v tu dobu těch 55 hodin, a že bych prostě si na jeden zátah dal Witchera 3, hlavní linku, že jo, která má nějakých 63 nebo kolik. No. No a pak jsem začal ty vole žít život normálního člověka a hlídat dítě, tak mě to rychle přešlo tady ty chutě.
Tak koukám, že Mikey píše 61 hodin, to ti dopadlo. 61 hodin 10 minut, nechtělo se mi spát, aha. A kolik je světový rekord teďko podle tebe teda? Tyhle rekordy ve streamání bez spaní je taky kvalitní pokus o sebevraždu v přímém přenosu. Vesre, no, no. A teď ještě si vem, teďko pozor Vesre, jsi ready? Opat, bral ještě Mad Monk během toho pokusu. Ej, to je, se dá ještě chápat, ale když bereš třeba tohle, tak jsi úplně v píči. Prej, vygooglil bych si to, ale když dáš na Google do jedné věty Twitch a ban, tak jsou všechny články Dr. Disrespectovi. No, no to ano. Špatná doba na googlení informací, to vole. Nejlepší je vždycky playzone, ten jakmile někdo dostane ban, tak o tom má článek instantně, protože to má krásný vždycky reakce a i čtenost na Facebooku. Jo, no. Takže ty vole, 4 články za jeden měsíc o Restovi. Další 3 o Opatovi. Rede, Beep of Arsenal, Xizit, Smoke, Grenade, děkuju moc za ty followy. Až mý článek oba nevejte. Tady máte za odměnu prsa, nejsou moje, ale... Nejsou, jsou moje. Stály mě level 90 battle passu. Říká, že burgříky takhle v noci a najdou takovýhle kozy? No, no, no. Já jsem tý typce, co dělá Váru, tak jsem jí dal saba na Twitchi a to. Říkala, že to je v pohodě, že můžu používat tenhle skin na svůj stream. Já jsem myslel, že je to v pohodě, že můžeš mít velký prsa. Okay. To asi je taky v pohodě. Tak ty si můžeš, tak jako ty může mít každý, kdo má dost peněz, minimálně v Americe, u nás asi taky, takže. Stále čekám, kdy bude mít Playzone článek o tvém banu. Já jsem prostě a jednoduše nejvíc family friendly streamer na české scéně. Nula banů doslova. I Oldřich měl ban za to, že hrál Uncharted o jeden den dřív než měl, i když na to měl povolení, ale Twitch to jo špatně pochopil a dal mu baníčku. Ještě ve okně jeden. Máš ovoc rebel! Dopadele, vy jste úplně jinde. Teď padáme na ten scavenge, já jsem ho vzal. Musíme vždycky spadnout všichni na ten scavenge, ať ho máme pokrytý. Pardon. Dva jsou vevnitř. My bad. Jeden se plazí. Chci mít tam střílej další tým totiž vevnitř. Já dorazím tady toho týpka. To si užiješ. Tam je nebo vybíhá ven. Ty vole, ty jsi mě zvíjil přesně, aby mě... A v tu chvíli on chcípnu s tím lehkým kulometem. No tak kurva. Ty vole. Aha, myslíte si, že se ještě Borkur s Tomem a Blitzem vrátí, nebo už prostě je teďko Praha sežere a už je nikdy nevydá? Jde ti, jo, že vidíš. Ty vole, no, to jsi minul. Ty parchante, pojď sem. Bo po mě oni granát a přilepí ho na mě, děláš si prd. Hezký jsem text si dostal, no. No, stačím jen, ty vole. To je král, ty vole. Sežere je to, mega lul. Megalul. A kebu si taky děkuju. Vidím tady ožralý miliardáře Megalul. Kde je do píči? Jde mi normálně nebo ne? Já to showstám. Zmrdu si? Dobrý, tak je mě slyšet, vole. Nic, tvoje máma z Brdusy. Krása. Když vždycky na vás musím vydělávat já. No, což je jediný zodpovědný. No, zodpovědný by nedal 14 panášku, ty vole. Vidíš, ty vole, on udělá píčovinu, ale má instantní sebereflexy, to je hezký. Jo, to máš takový self-hate, víš co. Už jo, takhle, ne. Jo, to není sebe reflexe, to je self-hate, okej. Okay. Malama, to jde to taky, děkuji za follow. Ty tady čumím ty vole na ty rekordy. No. Oficiální stránka Guinness World Records tak říká, že úplně nejdelší stream, co kdy byly, 161 minut 11, teda 161 hodin 11 minut 32 sekund. Ale je to od Hulu, takže to vypadá, že tam se jakoby střídali lidi. Hmm. A ty tady nějaký článek, že nepotvrzený nejdelší stream je 200-hodinový z letošního dubna. Nějaký borec streamoval
Fortnite a Valorant. 200 hodin, 18 minut a 17 sekund. Tak to byl checkpoint, ne? Ten restreamoval Valorant. Já právě koukám, jestli do toho počítají jako... jako jenom, nebo jako jenom live stream. He started streaming on April 21 and went till April 29th. Apparently on zero sleep. Okay. Já jdu napsat Blitzovi, jestli jsou už úplně dead. Můžeš napsat, když tam je na Discordu. Co? Našel v tom telefonu teď prostě tu záložku zlatíško a jenom seš v pořádku, srdíčko. Yep. Tady tě kupuju dveře. U tvojí mámy, oh my god. Miri, jedu, jestli děkuji za ten follow taky. Je 200 hodin není započítané jako rekord streamu, protože mu v průběhu crashnul PC. OK. A během toho, jak mu crashnul PC, tak než ho stihnul nahodit zpátky, tak se stihl vyspat na 5 minut, takže už to není rekord, no. No takový ten power nap, ty vole. Hej, ne, ale to musíš vždy přejet, abys to zvládl, ty vole. The stream plan to keep going, but at around 200 hours, his computer start freezing and stuttering, he told Exeter. He ended up having a restore, a process that took him offline for just 90 seconds, but still effectively ending his marathon. Okay. Kámo, ale dobučí, ty vole, nemůže být nikdo 200 hodin z hůru ještě u kompu, tomu nevěřím. No, to jsem si šel piko a tancovat. Jako já jsem byl nějakých 68 hodin, ale to bylo prostě na kalbě. Cože? To jsem si... Tady padá loadout. Loadout padá u tebe? Ne, jako... Oni se zavolali, jo, budou tady. No, okay. Jsem si ráno čistil já zuby absentem. Já vezmu asi supplyera, ať máme na něj. Pak jsem po cestě domů usnul nějakému týpkovi na prdeli, ty vole. No lepší než usnout nějakému týpkovi v prdeli. Jsou tam v garaži. Já utíkám. To nemá. Se potkali s druhým týmem teď, jo? Má cenu. Rekord bez spánku je 264,4 hodin. To je v rámci nějakého pokusu, ne? To je snad ty vole, tady tyhle šílený časy už budou nějak jako pozorovaný a korigovaný. A oni mě střílí, no to nemá cenu. Oni tam jeli s tou károu, teďko pojedou po ní. No, tady jsou tři týme, já jdu na cíl. No jo. Třeba si řekl jedno rychlý korečko a dal 200 hodin. To je nejhorší, no. Jedno rychlý korečko, ty vole. Poslední hra, vole. O 400 hodin později. Jebem na to, jdem fajčit. To je vždycky máš, ano. Mama! Ale já tam nedávám opravdu peníze. Já mám sponzorstvo. Mám ti to vypnout? To byl Grindr tohle, nebo co? No jasný, tohle, to je legendární, jak ty piče, jak tam gambluje, přijde máma, že mu vypne pojistky. A on, ty vole... Ale já tam nedávám svoje peníze. To byl, ty vole, to byl aspoň kvalitní content, ne žádný opat. Tady ten cápek, ty vole, ten se dokázal aspoň vychcat na streamu do lahve. Volat děvkám a takovýhle ty srandy. Si pamatuju akorát, jak pil to z kyslý kakao, nebo co, ty vole. No. To je jako... Hail to the king, baby. To je tak cringe, keď Čech hovoří slovensky. Ty vole, já to ještě neslyšel, ty vole, Slováka mluví česky. Každý Slovák, co mluví česky, zní jak prostě Pražák. Ha! Ty jo, já jsem šel teďko, ty vole, jsem byl u doktora. Asi týden zpátky a normálně ty vole, on... Já mu popisuju, jako ty vole, co a jak. A on povídá, nejste vy jako ze zahraničí, a říkám, co? Máte akcent? A já říkám, jaký akcent? No jak kdyby jako anglický akcent, a říkám.
Jak jako anglický akcent? Já jsem narozený v Česku a žiju celý život v Česku, ty vole. Prostě se mi snažil jako nám, ale furt to jako nechtěl pustit tu myšlenku. Nevím, o čem mluví. A když jsem se vrátil po roce z Ameriky. My na baráku, to je píč. Kristovi ráno, vole. To nechal za oknem, jak Kevin ze sám doma, píčus jeden. Tak mi ten akcent zůstal tyhle třeba 14 dní. Že prostě to byly takový ty zápěchy jako Pursed. Prostě když jsi říkal něco o prstu, tak jsi tam napál Pursed. To taky připadal tyhle jak retardovaný občas. To je scavenge. Boj tohle. Ale, kdo je zpátky? Kde jste byli, ty vole hoši? Kdo to dorazil zpět? No, pověz mi, kde jste byli, kam vás vzal Blitz? Tome, snad tě nevzal do nějakých nevhodných podniků, že ne? Je právě ty ten pokus volání o pomoc, že jo? Říkám ti, Vojto. No. Kolik dono chceš? A jsme zpátky, kde jsme byli před půl hodinou. Tome, já se ptám, kde jste byli teďko? Kam jste zmizeli na 30 minut, nebo jak dlouho to bylo? Hele, my jsme tady furt s panem Láskýmicem, s panem Borkurem a s panem Filuničem samozřejmě. Jo, takže se tě ptám, kolik dono chceš? Hele, aspoň pajdu, jako 50 korun by bylo nice. To je minimum, míň ti to stejně nepovolí. Pajdu, jakože 50 tisíc nebo pajdu? Jako 50 korun bych chtěl. Jakože na žvejkačky. No. Ok, Vojto, hele, takže teďkom, právě teďkom, se zkusím dorudit pana Lázkem Blice, aby ti poslal 50 korun, no? To pro něj, to pro něj bude totálně potupující. Já se spolu ze schody. Hej, ty vole, tady nejde, tam, tady, je tady žebří. Cože, máš, jo? Co? Slyšel jsem, já jsem spadl ze schodu. To je debil, on už zase padá ve vlastním baráku, to dělá furt, když se ožere. Ty král. Hej, ono tam nejde, já tam fakt není žebřík, já ho aspoň nevidím, tam musíš jumpnout asi jako barákem. Počkej, o čem mluvíš teď? No o tom scavenge. Kde je ten počkej, je vůbec na té střeše? No je, o tomhle mluvím. To je tohle, ne? No. Ten no, ale tam není žebřík v té budově, ani v okolo té budovy. Tam musíš jumpnout. Tam musíš jumpnout. Čekaj, si musí dropnout, no. No, ale tady jako prostě... Tady prostě není. Tady není jak, tady roztáhnou padák do prdele. Ty vypadám jak zasraní bratři Wrightové, když zkoušeli lítat, vole, 20 letech. Já přijdu ve. Já dojdu pro auto a vystřelím tě tam. Počkej, tady... Přes ten kontejner tady to taky nejde. Je to z toho plotu? Ne. Akustice. Jo, mám ho. Super. Si říkám, co tam skáčeš jak kamzík, ty vole. Máša volá o pomoc? Ne, Máša volá o pomoc, ty vole, když zrovna slítne ze schodu. V pohodě jsem došel. Hezky cigárka. Za pořád. Chcel po schodech poprdeli dolů cigárko v koutku, ty vole. Klidio píďo. Hej, díbe. Na piču, že já nesmím kouřit doma, ne? Takže když si musím vyběhnout na zahradu. Tak si prostě kup dům. A? Slyšíš ho, milionáře, vole? Ne, vole. Tak si prostě kup dům, vole. Easy. Ne, prostě, ty vole. Takhle, ne, já si vždycky, když se probírá na mém streamu bytová krize a zvyšování nájmu, tak si prostě kup dům, lol. Nerozumím tým problému. Něco to mě střílí a vůbec se mi to nelíbí. Ze zvrchu to je. Spod nebydlím v Ústí, jo. Tak já taky nebydlím ve vlastním domě. Takže... No víte. Mě klidně můžeš grillovat. Chci být ty vole milionář a být pod najmu. Sorry, posledně 4 hodiny, nevím co se děje na piči, ale prý mám poslat 50 korun dono. Last Game Blitz hodil 50 korun, to je první 50 od Blitze ever. On nikdy v životě neposlal 50 korun. Je v baráku, je u mě, jsou dva tady, prdeme help, no. Prdeme, jedna dávno za. Jsi sám. Wow, naproti přímo. Výborně, team wiped.
Nice. Dobrá práce, chlapci. Byl jsem tu, ty ve mě Blitz poslal 50 korun. To se nikdy nestalo. Na to Krajlas by měl vydat video. Dostal jsem 50 korun. To by jako lidi na to čuměli ještě divnějš, než na... Dostal jsem 100 tisíc, jo. Ještě byl jsem ty vole, on je až na té modré budově, na stříčce. Pocit má prdel. Ale má jako pěknou ty vole mužku, no. Ty vole, on je ještě na skále, tamhle nahoře, já to mrdám. To je celý další tým. To, že 99% času funguješ jako bait, Viku, protože to mi jde velice dobře. Dneska lidi nalákám a pak ti lepší lidi taky vyřídějí, že jo. Ty vole, ale Blitz píšeš poslední 4 hodiny, nevím co se děje na Twitchi, to Blitz je to spíš tak poslední 2 hoďky. Ale jsem rád, že se tam nalýváš hezky, že se tam dáváš, ty už jsem, no, kolik mám ještě vína. No. Aha, a já jsem alkoholik a on se tam kontroluje, kolik má flašek vína. No. Ty už jsou skoro 3 ráno, já musím ještě dohrát to Uncharted, to ještě jak na 2 hodiny určitě. Chápeš, že já mám slib, že když nedohraju to Uncharted, tak moje prdel, ty. Já taky posílám 50, co ZK? Tome, co to je? 50 korun, Blitz 50 korun, já jsem si dělal srandu, já jsem myslel, že pošlete aspoň 50 tisíc. Já se tady snažím, ty vole, být skromnej, ale tak jako snad jsme si rozuměli, ne? Co to jako je, tohle to? Co by ti jde, no. Hruza, ty jo. True and... Yeah, that's pretty true. That's true. Big yeah, Mikey, díky za 200 korun, díky, šéfe. That's true, that's pretty true. That's pretty true. I mean, that's true. Ještě padí, yeah, ne, přijde ještě padí k odborku, na odborku taky ještě. Oni dělají všechno, true. Oni dělají všichni spolu. Jak jsou ve třech, tak to dělají všichni spolu. Mám tě rád, jsi můj vzor všem, hezký večer. To znělo tak špatně a zároveň tak strašně krásně. Hele, Mikey, já bych ti rád popřál štěstí do nejdelšího streamu, jako abys dal ten rekord, ale jako na druhou stranu. Já nechci, aby kdokoliv streamal 60 hodin, protože... protože já ty vole jsem streamoval jako necelých 30 hodin a už tak mi bylo pěkně bídně, takže nepřiju nikomu streamovat ty vole. Hail to the king, baby. Tyhle dlouhý štreky, no. Streamovat 60 hodin je cool. A víte, co je taky cool? Být naživu. Jestli jako, ale OK. Pokud nedohraješ dnes Uncharted, tu Janál zažije něco podobného co Polsko ve 39. Do prdele. Co se ti líbí to, co děláš? Mášo, hele jo, ty když jsi byl ožralý, jak jsi říkal o tvojich homo zkušenostech, ne já. Homo zkušenosti jsou jenom mezi kamarádama, takže se to bere. A podle mě je to frit méně než ty zradované. Aaaa, to asi jo. Já jsem tak rád, ty vole, že opat po nás převzal tadyhle z to žezlo, že teďko prostě všichni řešejí to. Všichni řešejí opata a už ne mě a Ráďu. Yeah, to je taková pohodička. Děkuju Denny za 10 měsíců, Aaron díky za 22, Mikey díky ještě jednou za ty 200, snad se zadaří, ale hele nepřetahuj se, no i když no pointa toho rekordu je, že se přetahuješ, že jo, takže to je na hovno, na obou stranách, ty nemám co říct. Tome díky za 50, pane Blitz díky za 50, Jacku díky za roční resub, díky moc šéfe. Prej, wait, co se stalo mezi Radovanem a Growlem, ty jak jsi to teď řekl, tak někdo do ní měl kontext, no myslíš, že jste se rozešli. No, rozešli no.